Kášické poselství, podpora světelným inspirátorům a tvůrcům nového světa v transformačním procesu. Milovaní, dovolte, abychom k vám přistoupili s vyjádřením naší úcty, podpory a lásky. Toto sdělení je určeno jako podpora světelným inspirátorům, vysokovibračním duším v předních řadách vlny transformace a tvůrcům nového světa zde na Zemi. Nenechte se prosím mýlit tím, jak vznešeně to zní. Naše slova jsou určena každému z vás, bez ohledu na to, v jak významném postavení si myslíte, že se snad nacházíte. Bez ohledu na to, zda jste již aktivní v proměnách i veřejně, nebo teprve měníte svá vlastní vnitřní nastavení. Každý jeden z vás, který začne pohlížet na svůj život a možnosti novýma očima, se stává zářivou pochodní světla, jehož vlna prostupuje zdánlivě jemně a přesto s kosmickou silou skrze celou planetu Zemi, vědomí lidstva a veškeré formy života zde. Není náhoda, že vy, drahé duše, se nacházíte skutečně všude, ve všech oblastech, místech, oborech a též na všech stupních toho, čemu říkáte společenské uspořádání. Možná přemýšlíte, že některá místa vypadají, že se tam žádné takové duše nenacházejí, ale buďte ujištěni, že i tam jsou takové bytosti. I na mnohých úřadech, v politice, v oblasti průmyslu či vědních oborech se nacházejí lidé, jejichž duše přišly do této doby pomoci v posunech kolektivního vědomí a proměny veřejného života. Některé z těchto bytostí pomáhají již svou fyzickou přítomností, protože na těchto místech možná nemají prostor hned vždy a všude plně projevit své vědomí. Avšak změna probíhá nenásilně tím, že jejich kolegové jsou často vystaveni jejich osobnímu světlu a jedinečným kódům a záznamům v jejich energetickém poli. Vy odvážné duše, které se nacházíte na místech zdánlivě velmi pevných struktur a přísných nesmlouvaných nastavení. Vy, kteří tvoříte tam, kde je ještě velký prostor pro mocenské hry, ego a rivalitu, místo skutečné spolutvorby. Nyní prosím pozorně poslouchejte. Možná máte pocit, že jste se svým nastavením úplně sami. Zvažujete, zda má vaše práce a vize vůbec nějaký smysl. Milovaní, nejste sami. Nebuďte k sobě přehnaně přísní. Změna přichází skutečně ze spoda, od každého jednoho z vás. I na vašem vnitřním nastavení záleží. Věřte, že i tím silně přispíváte celku. Vaše lidskost. Ochota mít otevřené vědomí dalším úrovním. Vaše nastavení srdce. A odvaha čelit svým stínům. A milovat sebe i druhé, i s tím, co nazýváte chybami, a my na druhé straně závoje zkušeností. Toto vše rozhoduje v procesu vstupu do nového věku. Pokud jste obklopeni lidmi, kteří se dosud projevují uzavřeně, bojí se změn a trvají na starém řádu, který se jim zdá výhodnější či z nějakého důvodu bezpečnější, prosím, neobávejte se vyhledávat podporu a sdílení dalších světelných inspirátorů a vědomých bytostí mimo vaše obvyklé působení či obor, kde se pohybujete. Vaše srdce se tím velice posílí a dostane se vám podpory od vašich světelných bratrů či sester. K jakýmkoliv změnám vždy docházelo jedině tak, že se lidé odvážili jít novými cestami a následovali svou intuici, duši a srdce. Ukázali se ve své pravé podstatě. Nechali druhé spatřit své jedinečné světlo.
tvořili značením a láskou a byla a je to právě láska, která otevírá dveře tam, kde se zprvu mohlo zdát zamčeno. Bez záře srdce proměny nejsou možné. Tato přenastavení a budování nejsou možná z úrovně ega, chtění či vědomostí. Každý člověk má své duchovní průvodce, avšak ti z vás, kteří se již jakýmkoliv způsobem zapojili do proměn nového věku a procesu transformace, se dostávají do spojení s mocnou skupinou duchovních bytostí a průvodců, která je určena všem aktivním světelným pracovníkům zde na Zemi. Stáváte se součástí mocného světelného kruhu, a to jak duší zde na Zemi v lidských tělech, tak bytostí podporujících proces dalších úrovní mimo fyzickou hmotu. Tento kruh je vaše rodina a s jeho energií se můžete kdykoliv vědomě propojit. Můžete zde čerpat sílu a podporu ve chvílích, kdy potřebujete posílit své vlastní světlo, abyste mohli konat svou práci a transformovat nižší energie v místech, kde pravidelně tvoříte. Jste součástí tohoto kruhu i tehdy, když jste se zatím fyzicky s nikým dalším takovým nepotkali a máte dojem, že okolní svět by na vás pohlížel jako na snílky a blouznící, kdybyste se plně projevili. Opakujeme, nejste sami. Neobávejte se tyto průvodce mocného světelného kruhu žádat o podporu a třeba i o to, abyste byli přivedeni k obdobně smýšlejícím duším, se kterými se můžete nejlépe vzájemně posílit a posunout. Jste mocní tvůrci a kam jde vaše pozornost, tam jde i energie. Nastoupíte-li cestu svého srdce a vnitřního vedení, pak není síla, která by vás zastavila. Pro vesmír a světelné průvodce vašeho kruhu se stáváte v tomto okamžiku mnohem lépe viditelní. Můžete mít dojem, že se vám osobně urychlila manifestace ve hmotě a takzvaná realita se začne ohýbat tam, kde potřebujete vytvořit podmínky pro vaši cestu. Vnímejte ohromné světlo, které nyní vyzařuje po celé planetě, ze srdcí všech světelných inspirátorů a průkopníků nového věku. Toto mocné světlo zahaluje láskyplně celou planetu a stoupá nahoru do atmosféry a dál a propojuje se a mísí s kosmickými vlnami lásky mocných duchovních průvodců a ochránců tohoto nádherného světelného kruhu. Tato jedinečná energie v sobě obsahuje všechny barvy kosmického spektra, a to i takové, které na Zemi není možné fyzickým zrakem spatřit. Cítíte-li bezpečí a lásku, můžete tuto milující a transformující energii jemně a zhluboka nadechovat a sledovat, jak vyživuje vaši bytost silou světla a podporou celé vaší světelné rodiny. Nechte se překvapit tím, jak příjemné může být vědomě spočinout v plném světelném propojení s láskou a silou všech bytostí vašeho kruhu světelných inspirátorů, a to jak těch, kteří se nacházejí na Zemi v tělech, tak bytostí v éterických sférách. Zatímco se propojujete a plníte všechny úrovně vaší bytosti touto vyživující energií, která je na úrovni duše vaším domovem, je možné, že svým vnitřním zrakem spatříte bytosti, které zanedlouho potkáte fyzicky, nebo spatříte skutečnou duchovní podobu lidí, které potkáváte každý den a zatím jste netušili, že stejně jako vy jsou součástí jedné rodiny. Můžete být osloveni konkrétními duchovními průvodci a dostat další podporu a informace k vaší cestě. Vaše podvědomí je velmi moudré a pokud si tak přejete, právě nyní se ukotvuje toto silné podporující světlo celého kruhu
do vašeho vnitřního nastavení tak, že se stává vaší trvalou součástí a energetickou ochranou. Jste-li s tím v souladu, můžete být tedy ve svých nejhlubších vrstvách trvale ponořeni do této energie a tím přitahovat k sobě přirozeně další členy své rodiny a inspirovat další bytosti k posunům či probuzení. Opakujeme, nejste sami. V lásce a úctě akášičtí mistři a Ramona Siringlen, cesta s ramonou.cz, hlas a hudba, muzikamia.cz.